42, jo, pojď, pojď. Pojď po Jane, pojď, pojď. Thank you.
Len pojď, pojď, pojď. Pojď Filipe, pojď, pojď. Tak si podívej, jak, jak poletí ten sest, že pojďme na Štěpiho. Pojď, Pajane, pojď, pojď, pojď. Hezký, pojď, Dene, pojď, pojď, pojď. Pojď Filipe, pojď to zkusit, pojď, pojď. Pojď Matej, pojď, pojď, pojď. Kuzo tady, kudy jej kuzo. Pojď, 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 pojď. Ne, že ho tam asi ještě jeden skočil nahoře a Matez vole ho odbrzdili. No, to je to nejhorší, ty vole. Tak pojď, Pajane, pojď. Hezký Deny, pojď, pojď, pojď.
Štěpi, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, Štěpi, dávej, dávej, dávej. Pojď, pojď, pojď. Pojď, Božku, pojď, pojď. Kuba, pojď! Pojď ještě pár místeček, nezdávej to! Pojď, Kuba, pojď! Pojď, Matez, pojď, pojď, jsou tady tři kluci, pojď, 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 jdi po nich, jdi po nich. Pojď, ty tři jsou tví, pojď ještě, pojď, pojď. Pojď, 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 ještě jsou tví. Chceš to zmáčknout, pojď, pojď.